dalším panelem, který je nazván pracovní tábory, organizace táborů a jejich ostraha. Máme zde tři osoby, kteří nám toto téma představí. Prvním z nich je Milan Bárta, který v současné době pracuje jako vedoucí oddělení výzkumu let 1945 až 89 na Ústavu pro studium totalitních režimů a jeho hlavním badatelským zaměřením jsou političtí emigranti v Československu, události z let 68 a 69 a státo bezpečnostní složky. Dnes nám představí příspěvek na jméno Střežení nesvobodných pracovních sil na Jáchymovsku po druhé světové válce. Tak ještě jednou dobrý den, krásné dámy, vážení pánové. Dnes budu mít vystupovat po druhé, mohu vás ubezpečit, dnes naposledy, nebojte se. A začal bych tím, že zahájí panel, který se bude věnovat celý střežení nesvobodných sil vlastně po druhé světové válce. Vzhledem k času, který nám poskytnul, tak ten můj příspěvek bude poměrně stručný, abych doufám, že se vyjdu těch 20 minut, budu se snažit. A nasíním tu problematiku pomocí tady slajdů vám pouštěných, kterou zde kolegové částečně rozvedli. Mimochodem, chtěl bych upozornit, že vše, co uslyšíte od kolegů, už bude řečeno nebo nasíněno mnou, takže jako... A začal. Když jsme vlastně slyšeli v předchozím panelu, že první nesvobodné síly působící na Uranu de facto byli váleční zajatci, kteří zde vstupili do druhé světové války. Byli to francouzští a později sovětští váleční zajatci a ty střežili vojáci Wehrmachtu německého. Nicméně také jsme se zde vlastně dozvěděli, že poté, co vlastně válka se skončila pro Německo špatně, tak němečtí vojáci vlastně nějakým opustili a obsadili ho jednotka Československé armády v květnu 1945. Doly byly obsazené samostatnou vojenskou jednotkou, která čítala 60 vojáků a první těžba vlastně byla obnovená již 12. června 1945. O měsíc později v dolech pracovalo 122 zaměstnanců, převážně samozřejmě německé národnosti, protože se jednalo o lidi, kteří tam pracovali již během války a někteří z nich tedy proto čekali na odsun do Německa. Jako ti Němci výjimutí z odsunu de facto představovali do určité míry první poválečné nesvobodné pracovní síly, které na těžbě uranu působily. Ta těžba uranu v roce 1945 se v podstatě omezila na to, že čisté uranové rudy bylo těženo necelá tuna. Naprostá většina z těch 30 tun, které se uvezly do Sovětského svazu, pocházela potom z odvalů a ze zásob, které zde už byly z předchozí doby. Tu těžbu viděli sovětští horníci, sovětští odborníci, specialisté, kteří k nám vlastně po té známé smlouvě přijeli. A sovětská strana si také nárokovala v těch pozdějších táborech ostrahu těch pracovních sil. Ty pracovní síly představovaly v té době největší problém, který na tento místě byl, protože těch bylo málo a těžba měla být velice zrychlena. Proto se, jak už bylo několikrát zmíněno, počítalo s německými válečními zajatci, protože brigádníci ani stálí zaměstnanci přes lukrativní pobídky se sem moc nehrnuli a na tu těžbu zdaleka nestačili. První Němci sem přišli 15. února 1946, jednalo se vlastně o Němce, kteří byli vlastně, který pochází z našeho území, tedy dislokoval se náš stát. První transport těch zajatců Sovětského svazu přijel v březnu 1946, jo, měsíc později, a poté už pravidelně následovaly další transporty, až ten počet dosáhl zhruba těch udávaných 5000 zajatců. Tady vidíte vlastně toho jednoho německého zajatce, který bohužel za ním má útěku, už o něm tady mluvil kolega Bárta v předchozím panelu, tady náčrtek situace pracoviště, kde ho působil, a tady vidíte jeho kartu, kterou měl. V té době kvůli zvýšení těžby byl také založen národní podnik Jáchymovské doly, a jak jsem řekl, vnitřní ostrahu těch německých táborů leteckých obstávali sovětští vojáci a vnější, tedy mimo a
obstarávala vojáci československý, později příslušníci Sboru národní bezpečnosti. Pracoviště ještě pomáhala střežit závodní stráž Jáchymovských dolů, takže to byla docela taková pestrá paleta těch strážících jednotek. Jako první z těch útvarů Sboru národní bezpečnosti nastoupil v červenci 1946 útvar označovaný 7796, někdy se označil také jako první speciální četa národní bezpečnosti, který podléhal velitelství pohraničního praporu v Karlových Varech. V té době vlastně, do 1947, na dolech pracovalo necelých 4 000 lidí, z toho zhruba polovinu představovali němečtí váleční zajatci a ten jejich počet vlastně zrostl zhruba dvojnásobek později. Potom prvním v podstatě provizorním strážním útvaru Sboru národní bezpečnosti nastoupil potom v květnu 1947 útvar Sboru národní bezpečnosti 1960, jemuž volal kapitán Klebon. Ten už patřil k elitním útvarům, k pohraničním útvarům a byl z něj už před tím rokem 48 před únorem zhruba 90% komunistů, takže to byla vlastně už jednotka, která byla vlastně jednou z těch elitních komunistických jednotek, které v té době vznikaly. Vidíte tady její dislokaci, byla rozdělena na 10 rok, které působily na Jáchymovsku. Samozřejmě po únoru 1948 vznikla potřeba zvýšení těžby uranové rudy. Proto už vlastně 19. května 1948 přišli zástupci místního okresního národního výboru, zástupci ministerstva vnitra a zástupci Jáchymovských dolů. Takovéto porady se později konaly poměrně často a zhruba i to složení odpovídalo nadále. A jednali vlastně o tom, jak docílit to, aby ta těžba mohla být zvýšena. Zajímavost v té době v okrese mělo žít 13 tisíc lidí, z toho asi 9 tisíc se představovali Češi a Slováci, u kterých ovšem panovala značná fluktuace a i oni byli v plánech bezpečnosti jaksi označeni jako státně nespolehliví. Další tisícovku měli cestovat němečtí starousedlíci a 3 tisíce zbylých představovali němečtí váleční zajatci. Už bylo zmiňováno, že nejprve se počítalo s tím, že vedle těch válečných zajatců zde budou působit Němci, kteří měli výjat i z odsunu, počítalo se zhruba z 5 tisíci Němci i s rodinami, kteří budou do této oblasti přesunuti a měli být výjat i z odsunu. Ovšem takovéto posílení německého živu v pohraničí samozřejmě vyvolávalo zákonité obavy. Bezpečnostní služba byla proto značně rozšířená, ten útvar 1960 byl posilován, vznikla tu pobočka státní bezpečnosti a byly tedy potom pohraniční útvary a československí vojáci, jak už zmiňovaná závodní stráž, takže vznikla určitá potřeba nějakým způsobem tyto všechny strážní jednotky koncentrovat a sloučit do jednoho útvaru. Mezi nimi samozřejmě panovala řevnivost, závist, protože každý měl jiné podmínky pracovní, nedostatečná koordinace. Bylo to označováno, že byli tam většinou mladí lidé, noví lidé, neskušení, bylo jich málo, byli málo materiálně vybaveni a podobně. Takže nějaká otázka, jak dál. Ministerstvo vnitra navrhovalo různá řešení, která ve skrze směřovala k tomu, aby prostě samo získalo možnost dozoru nad těmi Jáchymovskými doly. Jedním z těch návrhů, který se nám může připadat bizarní, byl návrh na přemístění lázní z Jáchymova do tzv. Nového Jáchymova, anebo až do Karlových Varů. Protože tam prostě podle vedení státní bezpečnosti bylo dost místa pro turisty už v hotelech, které tam je postaveny. Přetažení té vody léčebné by řešili tak, že by se postavilo velké potrubí, případně do těch Karlových Vár. Prostě neměl to být pro ně žádný problém, zvláště protože navrhovali, že to zaplatí ředitelství Jáchymovských dolů, takže ministerstvo by to nestalo ani korunu. Zajímavé je, že ředitelství dolů s tím původně souhlasilo. Nakonec tady k tomu všichni jim došlo a lázně Jáchymovy zůstaly. Jinak ředitelství Jáchymovských dolů se v těchto sporech na prosté většině snažilo vyjít ministerstvo vnitra vstříc a na většinu jeho požadavků přistupovalo, ať už se týkaly zásobování těch jednotek nebo bytů a podobně. A jinak si ovšem ministerstvo vnitra počínalo si aktivně a začalo s přísnou kontrolou těch Jáchymovských dolů na konci dubna. Byl na jeho popud odvolán podnikový ředitel inženýr Bohuslav Hegner.
Takže opravdu vlastně to ministerstvo vnitra začalo tu oblast snažilo se řídit. Navyšovaly se personální stavy příslušníků, navyšovaly se stanice a na přelomu 48-49 se to opětovně začalo jednat o tom, jak získat nové pracovní síly, protože zajatci měli být odsunuti a vznikla otázka toho, koho nasadit na jejich místo, případně ještě těžbu rozšířit. Jako první se nabídli chovanci tábor nucené práce, o kterých mluví kolega Bátík přede mnou. Je zajímavé, že tito lidé vlastně, protože nebyli odsouzeni, byli pouze přikázáni do těch táborů činnými komisemi, tak byli původně vedení nějakých mořských dolů, přestože v nějakých sil, tak byli odmítnuti s tím, že oni se báli nasadit dolů. Prostě, že by se něco mohlo stát a že je nemohou nasadit, protože nejsou odsouzeni. Oni by radši preferovali vězně, protože navrhovali ty chovance TMP, aby nahradili na nějakém jiném pracovišti vězně a oni by si vězně přebrali k ním. Samozřejmě víme, že toto se nepovedlo a v letech 49 až 50 vznikly uranové tábory nucené práce. Tady není úplně jasné, kolik jich přesně vzniklo, dává se různý počet v literatuře. Zdá se, že okolo jich fungovalo 5, už je tady jmenoval kolega Bártík, z toho 3 byly na Jáchymovsku. Někde tyto tábory navazovaly přímo na tábory určené pro německé válečné zajatce, takže tam panovala určitá kontinuita, a to nejen vlastně v tom místě těch táborů a v místě práce, ale i vlastně v tom střežení těchto táborů, takže tato kontinuita trvala i v dalších letech. Sebe poměrně plynulé ty různé formy té ostrahy té práce navazovaly. Tyto zajatce střežili příslušníci útvaru krajské správy z národní bezpečnosti sboru národní bezpečnosti Praha a útvaru Jeřáb. To byl nově vzniklý útvar, který vlastně měl střežit Jáchymovské doly. Tento útvar byl zřízen 1. únoru 1949, měl sídlit v Jáchymově, a měl poměrně vysoké postavení, byl postaven na roveň krajskému velitelství státní bezpečnosti, těch samozřejmě podle krajů bylo v té době republice 19. V letech 20. vzniklo právě krajské velitelství se sídlem v Jáchymově. To už bylo poměrně početné, čítalo 4 důstojníky a 804 gážistů. Byl k němu připojen i vlastně místní oddíl státní bezpečnosti. A jeho úkolem bylo vlastně měl být dozor nad tábory, jejich vnější ostraha, ostraha vězňů na pracovištích, ostraha vězňů cestou, provádění eskort do věznic a podobně, a mimo jiné i převoz rudy do Sovětského svazu, střežení vlastně té rudy po cestě do Černé a Tisou. V roce 1949 se na těžbě uranové rudy tedy podíleli 3 druhy nesvobodných pracovních sil. Němečtí zajatci, chovanci táboru nucené práce a vězňové na hraně pracovních táborů, které v té době také začaly vznikat na Jáchymovsku, v podstatě nahrazovali ty tábory nucené práce. Jak jsem řekl, ty příslušníci útvaru Jeřáb, který patří pod národní bezpečnosti a ten byl zastřešen ministerstvem vnitra, tak měli střežit tábory pouze zvenku v té době. Protože již v březnu 49 vznikl tzv. Odloučený trestnický pracovní oddíl trestního ústavu pro muže v Plzni, který spadá pod ministerstvo spravedlnosti, tedy jiný státní orgán, a ten měl střežit ty pracovní tábory zevnitř. Takže vznikla taková trošku se opakující situace v roku 45. Tábory uvnitř původně střežili Sověti, nyní je střežili příslušníci sboru vězenské stráže a zvenku je stále střežili příslušníci ministerstva vnitra. Takže taková dichotomie. Mezitím, jak narůstala pravomoci útvaru Jeřáb, tak narůstaly i počty příslušníků. V polovině roku 1950 již čítal 1158 mužů. Samozřejmě pomáhali sovětští poradci, kteří měli vlastně nad těmi tábory také dozor. Kromě uranové rudy byla působnost útvaru Jeřáb rozšířena i nad dozor nad naftovými vrty u Břeclavy, protože se jednalo opětovně o strategickou surovinu. Ovšem vlastně poté, co si na ministerstvu uvědomili, že vlastně v Břeclavi nejsou žádné svobodné pracovní síly, ale pouze nájemní dělníci, tak to střežení bylo upuštěno v podstatě. V dalších letech docházelo k dalším různým reorganizacím ministerstva a dá se říct, že každá z těchto reorganizací se odrazila na podobě toho Jeřábu. Taková stálá ovšem věc byla ta, že ten útvar neustále bobtnal, narůstal početně
a získával stále nové a nové pracovníky. Pod tlakem toho, že docházelo k mnoha útěkům a k rozporu mezi ministerstvem vnitra a spravedlnosti, tak se podařilo získat v červnu 51 také vlastně i ty tábory, respektive vyšakovat tu vězeňskou stráž z ostrahy těch táborů a ministerstvo vnitra přebralo tábory kompletně a tím pádem vlastně střežilo celou tu jáchymovskou oblast. Proto byl opětovně proběhla další z reorganizací toho jeřábu a ten byl posílen, postaven na úroveň brigády, tvořili ho tři na Jáchymovsku a už vlastně střežil vlastně celou oblast. Ale nicméně stále to ještě těm příslušníkům ministerstva vnitra tomu vedení nebylo dost. A tak se uvažovalo o vzniku přímo samostatné oblasti, která by zahrnovala území celého okresu Jáchymov a část okresu Sokolov. Tak v červenci 1951 byl zřízen zvláštní útvar národní bezpečnosti Jizera, který měl zajišťovat bezpečnost uranové rudy a ostrovů důležitých objektů a zařízení v oblasti útisek uranové rudy. Tento vlastně tak tím vznikl v podstatě jakýsi stát ve státě. Oblast Jizera byla uzavřena zvnějšku i zevnitř, ta sjednotila všechny čtyři složky zde působící, státní bezpečnost, veřejnou bezpečnost, byl vězeňské stráže, i ten útvar jeřáb, který měl na starosti uranové tábory. A navenek nesla označení velitelství národní bezpečnosti Jáchymov. Ten velitel dokonce této oblasti byl vlastně podřízen pouze náměstkovi ministra té doby už národní bezpečnosti a samotnému ministrovi samozřejmě, takže i to vlastně dokumentuje ze stupu důležitosti této uranové oblasti. Tedy, jak jsem řekl, existovala ta veliká oblast Jizera a aby to bylo komplikovanější, tak vedle ní ještě vznikl ještě kromě Jizery vznikl vlastně ještě útvar Jizera, který ovšem měl na starosti pouze střežení vstupu na území Jáchymovska, na území té uzavřené oblasti. Aby to ještě bylo lepší, tak na konci roku 1951 bylo Jáchymovsko a Slavkovsko později zařazeny do takzvaného pohraničního pásma, kde platilo zvláštní opatření, například přes Jáchymovsko prostě byl v podstatě zakázán volný průjezd. Na Slavkovsku se třeba mohlo projíždět, nicméně auto nesměla zastavit, protože okamžitě se stalo objektem nějakého zájmu bezpečnosti. Vrchol té těžby uranu a tím vlastně spojené ostrahy představoval zhruba první polovina 1953, kdy se udává, že vidíte, jak narůstaly postupně počty nejenom členů ostrahy, ale i vězňů a zvyšoval se počet i táborů, které vlastně uran pomáhaly kotat. Takže opravdu to šlo poměrně rapidně až do toho 1953, kdy zde počet vězňů převýšil číslo 16 000 a na druhou stranu počet ostrahy 4 000. To znamená, že přibližně na jednoho člena ostrahy připadaly 4 vězňové, což je teda jako opravdu podle mě dost výrazný poměr tady. Nicméně tento poměr, počet se, vidíte, že v červnu 53 snížil o 4 000 vězňů a následně, to bylo následkem amnestie prezidenta republiky, a následně reorganizací vězeňství se ještě začal snižovat dále a dále a s tím samozřejmě souvisel i snižování počtu členů ostrahy a snižování významu toho útvaru jeřáb a oblasti Jizera. Oblast Jizera proto byla v roce 1953 přejmenována na Správu národní bezpečnosti Jáchymov, čímž získala statut krajské správy, tak už v té době byla celá rada, tím se trošku už tady důležitost snížila. A dokonce v roce 1954 byla Správa národní bezpečnosti Jáchymov přejmenována, opětovně souvisící zrovna s ministerstva vnitra, na Správu ministerstva vnitra Jáchymov a bylo upuštěno od toho nějakého speciálního střežní teritoria uranové rudy. A nakonec se ukázalo jako
neperspektivní i střežení té oblasti příslušníky Sboru národní bezpečnosti a poté v roce 1954 vystřídali příslušníci vnitřní stráže ministerstva vnitra, což na rozdíl od předchozích jednotek už nebyli příslušníci Sboru národní bezpečnosti, nýbrž vojáci, klasicky kliští vojáci, odvedenci základní služby. To znamenalo de facto i konec útvaru Jeřáb a vlastně speciálních sil určených pro ostrahu osobních táborů. Tady ještě vidíte potom úkoly té vnitřní stráže, 1955. A nicméně bych se ještě na závěr pokusil tady ukázat některé aspekty, které ta služba přinášela. Kromě samozřejmě toho, že ty jednotky musely být vyzbrojené, vystrojeny, tady vidíte ten Jeřáb, počty 50 výzbroj. Byla tam tedy někdy kulomety, dokonce i minomety, takže ti příslušníci byli opravdu velice dobře připraveni na jakýkoliv, jak se obávali spoury, případně vězní, takže opravdu by asi neváhali použít tuto svou výzbroj. Dalšími problémy, které před nimi se potýkali, byly samozřejmě, jak už nebylo někde naznačeno, problémy ubytování a stravy. Ubytování zde vůbec v Jáchymově po válce a v následujících letech bylo velkým problémem, takže i ti příslušníci byli domoceni určité skromnosti. Nicméně měli tu výhodu, že jim ta správa jáchymovských dolů vycházela maximálně vstříc, takže ubytování stravu měli v podstatě zdarma. Byly poskytnuty místa na odpočinek, kulturní dům, rekreační zařízení, místa na kulturu, takže mohli jít do kina. Samozřejmě respektive výhodou bylo členství ve straně komunistické, jak jsem řekl, už ten útvar před rokem 1948, tam byla naprostá většina členů komunistické strany, to samozřejmě po únoru se přetrvávalo. A důležitost té jáchymovské oblasti ukazovalo i to, že vlastně zde byl samozřejmě v bezpečnosti vznikly stanické organizace. A přímo v Jáchymově byla zřízena hlavní výbor KSČ, což byl pouze, v republice byly pouze dva. Jeden řídil činnost všech organizací KSČ na vnitru a druhý byl v Jáchymově. To vlastně dokládá důležitost pro Jáchymova nejenom po stránce vlastně bezpečnostní, ale i politické. Takže oni pokládali v politické linii velkou důležitost na osvětě, politickému školení, velkou důležitost vlastně nejenom u vězňů, ale i samozřejmě u příslušníků bezpečnosti. To bylo důležité i proto, že vlastně tam většinou přicházeli mladí příslušníci, neskušení nebo po výcviku, to znamená, že oni dokázali speciální výcvikem zhruba dvou až tří dní a poté už byli nasetováni na ostrahu táboru. Tito lidé bylo jim původně slibováno, že přichází na rok, maximálně na dva. Později už se po nich chtělo, aby zůstali déle, ovšem neměli ubytování, neměli stále zařazení, neměli rodiny, možnost sebou mít, takže zde panovala velká fluktuace i příslušníků a i oni byli poměrně spokojení s tím svým ubytováním. Samozřejmě měli si daleko lépe než vězňové. To nikdo nemůže zpochybnit. A i v důsledku toho se mezi nimi poměrně rozmohl alkoholismus, trestná činnost páchaná v okolí a jak jsem řekl na závěr, ty náklady vlastně na ubytování těch příslušníků na jejich stravu hradily Jáchymovské doly. A ty náklady dosahovaly v roce 1950 přesáhly 100 milionů korun. Takže ono se sice tvrdí, že těžba uranu nespolí pracovními silami byla poměrně levná, protože ti vězňové, případně kovanci, dostávali minimální peníze, minimální částky. Na druhou stranu o to větší částky byly vykládány na jejich strážce. A já to nevím, jestli tady nějaký odborník, kdo to spočítal, ale já si myslím, že pokud bychom sečetli náklady, které by vyšly na odpovídající počet civilních zaměstnanců, tak se ta těžba těm jáchymovským dolům naše prodražila. Jedinou výhodou to asi bylo to, že prostě tato možnost těch pracovních sil, jak prostě přijde jako kolega pořád dneska, tak umožňovala nasadit velké množství pracovních sil v krátké době. Nicméně vidíme zde, že při nasazení aspoň pracovních sil byly kontinuity nejenom vlastně v místech utání a i ve způsobu střežení, ve umístění táborů, což se vlastně táhne už od války a potom před poválečnou dobu nasazení těch nevolných pracovních sil až vlastně do konce ukončení těžby uranu na Jáchymovsku. Já děkuji za pozornost a případné dotazy bych potom zpověděl diskuzi a předal bych asi slovo tady nevýznamné kolegyně a další kolegyně. Velmi podnětný příspěvek.
a já bych předala slovo panu Jerbušu Sivošovi, který pracuje v současnosti na Ústavu paměti národa a jeho hlavními badatelskými body je především státní bezpečnost a pracovní tábory na Slovensku. A tím vám chtěla předat slovo. Děkuji vám pěkně za představení a za slovo. Jak už bylo spomenuté, věnujem se najmä rekonstrukci útvaru štátnej bezpečnosti a to po stránke organizačnej a personálnej. Dnes by som vám podal takú prehľadovú štúdiu o organizácii tých bezpečnostných útvarov na Jakimovsku. A pre takú prehľadovú iba z toho dôvodu, aby bola uchopiteľná a pochopiteľná pre vás, pretože tých organizačných zmien tam bolo viacero a najmä pri stave 4000 príslušníkov bola tá organizačná štruktúra mimoriadne zložitá. Vzhľadom na to, že sa kvôli chorobe nezúčastnil môj kolega Libor Svoboda, tak hoci to obdobie mám pôvodne obmedzené od roku 52, tak by som v podstate zhrnul aj to obdobie, ktoré bolo predtým a čiastočne nadviazal aj na slova kolegu Bártu. Stráženie banských objektov na Jachimovsku zabezpečovalo 4. júla 1946 útvar ZNB 7796 Jachimov, ktorý podliehal veliteľstvu pohraničného praporu v Karlových Varoch. V máji 1947 prevzal vonkajšiu ochranu objektov Jachimovských baní a stráženie nemeckých vojnových zajatcov v táborove na pracoviskách útvar ZNB 1960. Od závodnej stráže útvar postupne prevzal aj vnútornú ochranu objektov a výkon závodnej stráže sa obmedzil len na strážnu službu na vrátniciach banských objektov a pomocnú eskortnú službu. Od 1. júla 1948 potom útvar zabezpečoval strážne banských objektov a väzňov aj na Příbramsku. Reorganizácia bezpečnostných útvarov na Jachimovsku sa potom podobne ako na centrálnej a teritoriálnej úrovni uskutočnila začiatkom roku 1949. Vo februári 1949 sa z predchádzajúceho ZNB útvaru 1960 a vediteľstva oddielu EŠTB v Jachimove sformoval útvar Zbor národnej bezpečnosti Ježa. Jeho úlohou bola ochrana uranových baní, stráženie vojnových zajatcov a trestancov v táboroch a na pracoviskách a výkon štátu bezpečnostnej služby v okrese Jachimov. Začiatkom roku 1950 sa do útvaru potom včlenili príslušníci stráže táborov nútenej práce, strážnych oddielov táborov nútenej práce a samostatných odlúčených skupín, čím útvar prevzal výkon strážnej služby v táborov nútenej práce zriadených podľa zákona 248/1948. V polovici septembra 1950, ako už spomínal kolega Bárta, potom prevzal útvar aj stráženie naftových polí v Břeclavi, ale zhruba po pol roku bola táto jeho úloha stiahnutá alebo teda zrušená. Aj teda jednak z toho dôvodu, že tam neboli slobodné pracovné sily, ale aj kvôli tomu, ako to odôvodňovali, že veliteľstvo je vzdialené 500 km a strážna čata tým, že stráži tie slobodné pracovné síly, potrebuje zvláštne strážne pravidlá a vlastné zdokonalovacie kurzy a iné formy výcviku. Zásadná zmena v podstate organizačná sa uskutočnila s odôvodnením potreby jednotného riadenia bezpečnostných zložiek v tomto obvode, teda zložiek štátnej a verejnej bezpečnosti, väzenskej stráže a strážneho útvaru Ježa, ktoré podľa vedenia Ministerstva národnej bezpečnosti nedostatočne spolupracovali. Na základe rozkazu ministra národnej bezpečnosti z 18. júla 1951 vzniklo veliteľstvo oblasti Izera, ktoré bolo priamo podriadené námestníkovi ministra národnej bezpečnosti a jeho úlohou bolo stráženie väzňov, výkon služby štátnej verejnej bezpečnosti a ochrana štátnej hranice. Veliteľstvo sa skladalo z vedenia útvaru, politického sekretariátu, oddelenia EŠTB, oddelenia VB, väzenského oddelenia, oddielu vonkajšej ochrany, to je ten tzv. Ježab, a niekoľkých funkčných útvarov. A na výcvik vlastných príslušníkov v podstate si organizoval vlastný výcvikový školský kurz. Ďalšia zmena, ktorá bola tiež časočne načrtnutá, bola potom v júli 1952. Zaujímavé je, že v podstate o tejto reorganizácii IZERI sa rokovalo už od začiatku roku 52 a v podstate do praxe vstúpila v rámci, dá sa povedať, tiež komplexnej reorganizácie bezpečnostných útvarov Ministerstva národnej bezpečnosti. Teda 1. júla 52 vznikla správa národnej bezpečnosti Jachimov,
s úlohami chránit bezpečnost ťažby uránovej rudy, vykonávať ochranu prepravovanej rudy na celom území Československa, vykonávať stráženie väzňov, zabezpečovať výkon trestu vo väzenskom ústave ostrovu pri Karlových Varoch a vykonávať úlohy štátnej bezpečnosti a verejnej bezpečnosti, a to na území hraničného pásma Jachymov a zakázaného pásma Horný Slavkov. Na ostatnom území, kde sa ťažila ruda, plnila správa len úlohy týkajúce sa bezpečnosti tejto ťažby. Niečo k štruktúre správy národnej bezpečnosti v podstate podliehala, ako som spomínal, priamo ministerstvu národnej bezpečnosti ministrovi a jeho námestníkom. Náčelník správy zodpovedal za riadenie menších funkčných útvarov a tie väčšie útvary v podstate riadilo jeho 5 zástupcov, ktorí zároveň boli náčelníkmi jednotlivých odborov. Teda prvý zástupca riadil zároveň odbor EŠTB, druhý zástupca útvar Ježa, tretí zástupca odbor VB, štvrtý zástupca potom väzenský odbor a piatý politické oddelenie. Tu je v podstate taká prehľadná, zjednodušená štruktúra tých hlavných odborov správy národnej bezpečnosti Jachymov. Treba povedať k tomu ešte, že začiatkom roku 1953, teda opäť po necelom pol roku, sa opäť systemizačné tabulky menili, udiali sa menšie organizačné úpravy, ktoré sa v podstate významnejšie dotkli len správy táborov, kde sa útvary väzenského ústavu ostrov začlenili do väzenského odboru a pracovné útvary väzňov sa rozdelili na 3 služobné obvody. Prvý Jachymové, druhý Mariánska a tretí Horný Slavkov. Treba povedať, že zároveň sa po pol roku opäť navyšovali systemizačné stavy a tie stúpli z 3390 príslušníkov na 3586. To ale teda zďaleka v krátkom čase nebolo postupné navyšovanie príslušníkov. Kolegium už v februári 1953 dostalo na prerokovanie návrh na navýšenie systemizovaných miest správy o 381. Návrh sa zdôvodňoval potrebou strážnia chemickej továrne v Nejdeku a tábora Příbram Vítis s 2 prílahlými pracoviskami, potrebou ochrany prevážaného materiálu z vlakovej stanice Radvanice pri Trutnove do Vysokej Pece pri Nejdeku a pracovisk okolo Trutnova. Ďalej sa zdôvodňoval potrebou ochrany existujúcej šachty v zadnom chodove, kde sa plánovali otvoriť ďalšie 3 pracoviská. Treba povedať, že kolegium sa nielenže stotožilo s týmto návrhom, ale ďaleko ten systemizovaný stav žiadaný navýšilo ďaleko viacej, nie o 381, ale až o 627 príslušníkov, čím sa v podstate v apríli 1953 navýšil systemizovaný stav správy na 4017 príslušníkov. V októbri potom 1953 v rámci podriadenia bezpečnostných zložiek opäť pod ministerstvo vnútra sa zmenil názov útvaru a v podstate vytratilo sa to NB z názvu a správa, alebo útvar sa premenoval na správu ministerstva vnútra. K jeho reorganizácii potom ministerstvo pristúpilo až s ročným odstupom a teda s účinnosťou k 1. októbru 1954 zrušilo teritoriálnu pôsobnosť správy ministerstva vnútra Jachymov na celú Jachymovskú oblasť a ponechalo útvaru len ochranu jachymovských baní a vnútorné stráženie a riadenie táborov. Vonkajšiu ochranu objektov a väzenských táborov prevzal od útvaru Ježa teda 6. brigáda vnútornej stráže. Odbor verejnej bezpečnosti navyše teda prevzal ďalšie úlohy, okrem operatívnej služby v oblasti kriminálnych trestných činov v Jachymovských baniach prevzal teda ochranu hraničného pásma Jachymov a uzavretého priestoru Horný Slavkov, ako aj ochranu prepravovanej rudy. Zmeny sa udiali aj na Příbramsku, kde v podstate úlohy štátnej bezpečnosti a verejnej bezpečnosti prevzala krajská správa ministerstva vnútra v Prahe. Tu máte možnosť si v podstate pozrieť organizáciu novej správy od októbra 1954, tým, že vlastne redukciou úloh a zmenou organizácie sa ten početný stav znížil zhruba z toho počtu 4000 príslušníkov na 1607. Vo vedení správy sa zároveň redukoval počet zástupcov náčelníka zo spomínaných 5 na 2, jeden bol zástupca pre operatívu a jeden pre správu táborov.
ďalšej redukcii pracovných úloh potom prišlo v júli 1955, keď bola časť agendy presunutá na iné bezpečnostné zložky. Zaniklo okrem iného 1. až 3. oddelenie správy táborov, nápravno-pracovné tábory Svetopluga Prokop a strážna a eskortná služba alebo rota Horných Slavkov, ako si môžete prečítať. A tieto úlohy v podstate, teda úlohy toho odboru VB pri ochrane prepravovanej rudy prevzala 6. brigáda vnútornej stráže a ochranu hraničného pásma a zakázaného pásma, teda Viachymov a Horných Slavkov, zabezpečovala krajská správa ministerstva vnútra Karlovej Vary, ktorá zároveň po zrušení oddelenia sledovania na Viachymove zabezpečovala pre správu novo Viachymov aj sledovacie akcie. Tu si môžete v podstate pozrieť prehľad, ako sa navyšovali stavy útvaru od roku 1946 do roku 1959. Treba povedať, že už teda v polovici augusta 1958 politické bio UVKSČ upravilo zvláštnu časť 2. 5-ročného plánu rozvoja národného hospodárstva, ktorá teda počítala s tým, že ťažba sa v Hornom Slavkove ukončí v priebehu 2-3 rokov a ťažba v Viachymovsku sa bude postupne utlmovať. V dôsledku toho aj ministerstvo vnútra teda prikročilo k reorganizácii bezpečnostných zložiek v oblasti a správu ministerstva vnútra Viachymov ako samostatnú zložku k 31. decembru 1959 zrušilo a v podstate ju spolu s príslušníkmi začlenilo do stavu krajskej správy ministerstva vnútra v Karlových Varoch. Tu si môžete pozrieť v podstate náčelníkov útvaru aj ste s rozpetím rokov, v ktorom správu riadili. Ešte teda asi mám trošku času, tak by som vám porozprával v podstate o tej zložke štátnej bezpečnosti naozaj len veľmi krátko. V okrese Viachymov zabezpečovala, ako pracovala a pobočka oblastnej úradovne EŠTB, ktorá sa pri reorganizácii v roku 1944 zmenila na vedeteľstvo oddielu EŠTB Viachymov. Po vzniku útvaru Ježa bolo toto oddelenie v podstate zahrnuté do útvaru Ježa. Počiatočný stav tohto oddelenia bol 12, s tým, že už v máji, teda o necelé 3 mesiace, mal v systemizovanom stave 23 príslušníkov, ktorí pracovali po línii politického a hospodárskeho spravodajstva. Treba povedať, že jeden z nich pôsobil ešte v Příbrami a jeden potom v Hornom Slavkove. Zaujímavé, akým spôsobom sa vyberali títo príslušníci. Veliteľ Oldřich Hromádko ich podľa zachovaných dokumentov vyberal zo schopnejších súdruhov, ktorí pracovali ako v strážnej službe a sám im dával teda dvoj- až trojdňové školenia, nielen teda odborné, ale aj politické. A toto je stav z 1. júna, čiže za necelý mesiac sa opäť navyšovali stavy, čiže až na 34 príslušníkov. Môžete si prečítať vlastne záznam zo záznamu inštruktora, ktorý v podstate bol na tomto oddelení na kontrole z veliteľstva štátnej bezpečnosti v Prahe, v ktorom sa píše, že je tam teda 34 príslušníkov, ale skúšený pracovník operatívy není medzi nimi ani jeden. Nejdelší doba služby u STB je už týž orgánu asi 10 mesiacov a to přímo v Viachymově. Nikto z orgánu nemá štátne bezpečnostní školení. Hej. Ďalej uviedol, že stav orgánov neustále narastá a ako som spomínal, veliteľ nad Popčím Hromádko im dáva tie dvojtrojdňové školenia, pričom aj o týchto školeniach sa vyjadrovali, akože sú v podstate neodborné. Samozrejme, tam dochádzalo k rôznym návrhom, ako ich školiť tých príslušníkov, jednak zriadiť priamo týždňové školenie v Viachymove a potom mesačný nástupný kurz v podstate príslušníkov štátnej bezpečnosti. Treba povedať zase, že už po roku aj v zložke štátnej bezpečnosti došlo k zmene a z útvaru Ježa bola štátna bezpečnosť odčlenená a bolo opäť vytvorené veliteľstvo oddielu EŠTB Viachymove, ktoré bolo podriadené krajskej správe v Karlových Varoch. Situácia sa samozrejme zmenila v spomínanú roku 51, keď vznikla oblasť Izera. No, tu si môžete pozrieť organizáciu EŠTB z 1. júla 52, vidíte, že v podstate tam už je aj oddelenie zahraničného spravodajstva, technické oddelenie sledovania, vyšetrovacie oddelenie.
a oddělenia v Hornom Slavkove v Příbrami. Tu je zase organizácia zložky štátnej bezpečnosti po tej veľkej reorganizácii z oktobra 1954. A treba povedať, že v podstate už pri začlenení útvarov pod ministerstvo vnútra ten termín štátna bezpečnosť sa z bezpečnostnej terminológie vytratil. Bolo to taká snaha v podstate sa vyštancovať alebo vymedziť voči tomu obdobiu roku 1948-1953 aj teda ako v terminológii odbornej. A tú činnosť štátnej bezpečnosti naďalej zabezpečovali operatívne skupiny ministerstvom. Na centrálnej úrovni to boli útvory kontrarozviedky. No, oddelenia boli povýšené na odbory a ich činnosť si môžete prečítať. No a tuto som si ešte v podstate pripravil pre vás taký krátky prehľad, ako narastal systemizovaný stav útvoru štátnej bezpečnosti až teda do tých rokov 53-54 a potom ako postupne v podstate opäť klesal. Bola to len naozaj ako v podstate asi pre vás veľmi ťažká, náročná prednáška, pretože je veľa pojmov, veľa termínov, časté zmeny. V papierovej podobe to potom bude určite pochopiteľné a uchopiteľnejšie pre vás. S tým, že našim cieľom je zrekonštruovať naozaj nielen celú tú organizáciu a tie organizačné zmeny, ale aj personálne obsadenie. Čiže veliteľov tábora, veliteľov útvaru, jeho zástupcov, potom veliteľov a príslušníkov jednotlivých zložiek štátnej bezpečnosti, veliteľov tých jednotlivých táborov, správy tábora a samozrejme aj strážneho oddielu Ježa. Takže verím, že sa nám to v podstate podarí a už papierovej podobe zborníka teda si budete môcť sa s týmto oboznámiť. Ďakujem za pozornosť. Hledovou studii a přeju hodně štěstí, protože tahle práce je opravdu důležitá a ne všichni mají do ní chuť, protože je to opravdu složité, je to taková práce, že člověk jako po dlouhé době nalezne jedno jméno, je velmi nadšený. A já bych tedy poděkovala a slovo předala panu Davidu Kovaříkovi, který vystudoval na Masarykově univerzitě v Brně a nyní pracuje v Ústavu pro soudobé dějiny a zaměřuje se na české dějiny po roce 1945, především na pohraniční oblasti, česko-německé vztahy a dějiny města Brna po roce 1945. Dnes nám představí téma hraniční pásmo a uzavřená území na Jáchymovsku. Lety 1950 až 56. Tak já děkuji za slovo. Vážené dámy a pánové, moje přednáška nebude tak technická, spíše se bude týkat každodennosti života na Jáchymovsku. V české historické paměti představuje Jáchymov a jeho uranové doly s nechvalně proslulými pracovními tábory z 50. let, kde trpěly tisíce nespravedlivě odsouzených politických vězňů, jeden z nejznámějších symbolů komunistické zločinnosti, zvůle a perzekuce. Já se však spíše zaměřím na méně známé události a příběhy lidí žijících na Jáchymovsku, které se odehrávaly mimo střežený revír uranové těžby a přilehlých vězeňských táborů. Neboť by tento každodenní život obyvatel Jáchymova a jeho okolí byl ve své době významně ovlivněn působením a činností jáchymovských dolů, včetně těch, kteří s uranovým důmyslem neměli jinak nic společného. Jednou z takových kapitol jáchymovské historie 20. století, která zasáhla široké vrstvy obyvatel a zmínila mnohým lidem v Jáchymově jejich život, bylo období, kdy město Jáchymov a jeho okolí bylo součástí hraničního pásma a tzv. Uzavřených území. Je třeba připomenout, že Jáchymovský region nabýval specifického postavení v rámci Československé republiky již od konce druhé světové války, tedy dávno před zřízením hraničního pásma. Souviselo to pochopitelně právě s rozvojem těžby uranu a především pak s posílením strategického a vojenského významu této suroviny. Významnou roli zde sehrály také zájmy Sovětského svazu, hlavního odběratele jáchymovské uranové rudy, ale o tom jsme již slyšeli na předchozích příspěvcích. S těžbou uranu také přicházela různá opatření, která na dlouhé roky poznamenala nejen dolní oblast, ale celý Jáchymov s okolím stejně tak dolehla na široké vrstvy místního obyvatelstva.
Počátek tohoto vývoje je tedy možné sledovat již od roku 1945, kdy Jáchymovské doly převzalo své správy československý stát a zřídil zde národní podnik. Další požadavky na vyšší ostrhu této oblasti přinášela již také zmiňovaná skutečnost, že nový podnik Jáchymovských dolů potřeboval již od začátku své činnosti mnoho pracovních sil, kterých se jim ale z vlastních zdrojů nebo dobrovolným náborem nedostávalo. A proto začali uplatňovat také různé formy nuceného pracovního nasazení. Na těžbě se tak podíleli vedle civilních pracovníků také váleční zajatci, kteří pak byli postupně nahrazováni trestanci a politickými vězni. S jejich přílivem došlo k budování vězeňských táborů, které bylo potřeba také zajistit a hlídat. V době studené války zesílil tlak jak československých činitelů, tak i sovětských expertů na zvýšení ostrahy Jáchymovských dolů, co by státního tajemství. Uváděli přitom řadu důvodů, jako vojenský význam uranu, zájem zahraničních výzvědných služeb o tento prostor, blízko státní hranice a také rostoucí počet vězňů, co by nepřátel režimu, ale i velké množství tzv. Státně nespolehlivých osob, zejména německé národnosti, mezi civilními zaměstnanci Jáchymovských dolů. Významným opatřením, které zasáhlo do vývoje Jáchymova a Jáchymovska a především pak do každodenního života obyvatel, kterému se budeme nyní věnovat podrobněji, bylo zřízení hraničního pásma vyhlášené výnosem ministerstva vnitra 1. dubna 1950. Toto opatření nebylo specifikem Jáchymovska, ale zasáhlo velkou část českého pohraničí v úseku od Kadaňska po Bratislavu. Hraniční pásmo zahrnovalo 2 až 10 km široký pás v okolí tzv. Západní hranice s Rakouskem a Spolkovou republikou Německo, ale částečně také proniklo do pohraničního území při hranicích se spřátelenou Německou demokratickou republikou. Režim hraničního pásma se tak dostal také do příhraničí tehdejšího Jáchymovského okresu, kde zasahlo kolem 20 místních obcí a osad. Samotné město Jáchymov tehdy ještě do hraničního pásma zahrnuto nebylo, a to především proto, že se jednalo o okresní město s řadou úřadů, takže to ani nebylo možné. Přesto již tehdy způsobovalo těžkosti a narušovalo běžný život místním občanům. Hraniční pásmo totiž mělo své hranice jen několik desítek metrů od zastavěné části města a nacházelo se v něm mnoho oblíbených lokalit, například oblíbené koupaliště s výletní restaurací na jezírku, které jáchymovští občané rádi navštěvovali a nyní tam nemohli, což se stalo také předmětem jednání Národního výboru. Nejvýraznější opatření k zajištění co největší kontroly nad Jáchymovskem pak přišlo o rok později, kdy Ministerstvo národní bezpečnosti vydalo ustanovení o pohraničním území a výnos o uzavřeném území Jáchymov, který se začal platit od 15. prosince 1951. Ustanovením o pohraničním území vzniklo vedle existujícího hraničního pásma také zakázané pásmo, což bylo pro území úseku 1 až 2 km od státních hranic, kde nesměl nikdo bydlet ani se tu pohybovat s výjimkou služby konající pohraniční stráže. Uzavřená oblast Jáchymova se pak nacházela mezi zakázaným pásmem a vnitrozemím pod názvem hraniční pásmo Jáchymov. Tady je třeba říci, že ty termíny hraniční pásma a uzavřené území v případě Jáchymova představují fakticky synonymum. Vznik hraničního pásma a uzavřený území na Jáchymovsku přinesl také významné administrativní změny. Od 1. září 1951 byl zrušen samostatný okres Jáchymov a většina jeho území přičleněna k okresu Karlovy Vary. Ještě předtím, od 1. června 1951, byly uzavřené oblasti, což byl vedle Jáchymova také nedaleký Horní Slavkov a Uran vedl Příbrami sloučený do již zmíněné tzv. Oblasti Jízera s velitelstvím Jáchymově, které sjednotilo pod svým velením všechny místní bezpečnostní složky. Tím vznikl, jak tady řekl kolega, ten tzv. Stát ve státě. Od ostrahy pracovišť a trestaneckých táborů se tak přešlo postupně k policejní izolaci a kontrole celé Jáchymovské oblasti. V uzavřeném území Jáchymov se nacházelo celkem 20 obcí a osad, včetně samotného města Jáchymova. Z těch dalších větších obcí můžeme jmenovat Albertami, Božídar nebo Vejprty. Nyní bych pohovořil o tom, jak to hraniční pásmo a uzavřená území zasahovaly do života místních obyvatel, do toho běžného života místních obyvatel. Předně všichni obyvatelé i návštěvníci
zde museli mít platné povolení nebo propustku pro pobyt v tomto prostoru. Povolení se vystavovaly pouze lidem, kteří zde měli trvalé bydliště nebo pracoviště. Pro pracovní brigády se pak vystavovaly přechodné povolenky s dočasnou platností. Bez souhlasu velitelství Jizera se také nikdo z obyvatel nebo návštěvníků nesměl zdržovat v době od setmění do svítání, tedy v nočních hodinách, mimo obec, prostor veřejných cest, silnic a železničních tratí. Zakázáno bylo také pořizování fotografií nebo filmových snímků místní krajiny, budov a zařízení, provádět zeměměřické práce, náčrtky krajin a mapování nebo jakékoliv úpravy terénu. Lidé odjinud, kteří cestovali do hraničního pásma nebo uzavřeného území, například na návštěvu svých příbuzných, nebo si sem chtěli zajet na výlet, museli mít rovněž zvláštní povolení. Vydávali stanice Sboru národní bezpečnosti nebo bezpečnostní referáty při okresních národních výborech místské bydliště žadatele. Tento žadatel pak musel vždy uvést, kam přesně jede, koho chce navštívit a jak dlouho se místě zdrží. Pokud byl žadatel shledán jako státně nespolehlivý, tak povolení k cestě do hraničního pásma nedostal. Na všech veřejných cestách vedoucí do těchto míst byly nainstalovány výstražné tabule s nápisem Pozor hraniční pásmo, případně Pozor uzavřené území, vstupy na povolení. Na málo využívaných cestách přibyly uzamykatelné závory, na frekventovaných tazích pak kivadlové závory, které obsluhovali příslušníci Sboru národní bezpečnosti. Trochu odlišné podmínky panovaly, jak už tady naznačil kolega Bárta, v uzavřeném území Horní Slavkov, který se přece jen nacházel trochu dále od státních hranic. Zde byl povolen průjezd transitní dopravě po železnici a na vybraných silnicích první třídy bez propustek. Jednalo se fakticky o jediné dvě silnice, byl to hlavní tak z Plzně nad Toužim a z Mariánských lázní na Sokolov, kde tedy mohli projíždět řidiči bez propustek. Nicméně tito cestující, jak už bylo řečeno, zde nesměli během cesty zastavit, nesměli vystoupit z vlaku, pokud jeli vlakem, a případně tedy zastavit své automobily nebo jiné dopravní prostředky, kola nebo koňské povozy. Výjimky se tolerovaly pouze dvě, a to v případě poruchy dopravního prostředku nebo ze závažných zdravotních důvodů. Ale i v tomto případě nesměli účastníci silničního provozu v žádném případě opustit prostor silnice, na ní se právě nacházeli. Zavedení hraničního pásma a uzavřených území přineslo vedle různých omezení a restrikcí také další nucené migrace v tomto regionu. 13. listopadu 1951 byly vydány směrnice k přesídlení všech obyvatel ze zakázaného pásma a státně nespolehlivých osob z hraničního pásma a uzavřených území v Jáchymově a Horním Slavkově. Přesídlovací akce se zde uskutečnila v dubnu 1952. Z uzavřeného území Jáchymov bylo touto akcí přesídleno 70 obyvatel, přičemž přímo z města Jáchymova poskytlo toto opatření 38 občanů, z toho 19 zaměstnanců Jáchymovských dolů. Přesídlovací akce však zde neprobíhala bez problémů a potíží. Proti přesídlení se stavili nejen samotní postižení obyvatelé, ale také například vedení podniku Jáchymovských dolů, které odmítalo pouštět některé své zaměstnance, zejména administrativní a technické pracovníky. Z původně 85 navržených zaměstnanců Jáchymovských dolů, které přesídlovací komise navrhly k vystěhování z Jáchymovska jako státně nespolehlivé, jejich po zásahu vedení závodu 53, tedy více než polovina, byla z tohoto seznamu vyškrtnuta. Mezi přesídlenci, kteří museli opustit tento prostor, se pak nacházeli lidé všech společenských vrstev i různých profesí. Většinou se jednalo o starousedlíky, občany německé národnosti nebo příslušníky smíšených manželství. Významnou skupinu přesídlenců, zejména v samotném Jáchymově, představovali úředníci a živnostníci a často mezi nimi byli předúnoroví členové Národní socialistické strany. Pro dokreslení toho, jak se určovala kritéria státní nespolehlivosti a jak se zde vybírali lidé pro přesídlení, můžeme připomenout jeden konkrétní případ zaměstnance Jáchymovských dolů, 40-letého muže, bydlícího v Božím daru, který dříve pracoval jako úředník a po roce 1948 byl převeden do výroby jako dělník. Jako důvod pro jeho přesídlení bylo uvedeno, cituji, jmenovaný se nechová, jak se sluší, na příslušníka Lidově demokratické republiky, jež to nesouhlasí s jeho zřízením. Velmi rád se vyjadřuje o Jáchymovských dolech jako koncentračních táborech, s oblibou a pravidelně poslouchá západní rozhlas a dle toho se také řídí. Rovněž s oblibou tajně zpívá,
až k nám přijdou chlapci z USA, bude nám to zase hej, že jsme slyšeli už včera, takže to byla asi velmi oblíbená písnička tedy. Vzhledem k tomu, že je zaměstnán v Jáchymovských dolech a bydlí v hraničním pásmu, je v podezření, že by mohl provozovat nějakou protistátní činnost. Konec citace. Existence hraničního pásma a uzavření území na Jáchymovsku tak přinesla další nucené přídlení desítkám jeho obyvatel. Ale i ti, kteří zde mohli zůstat, neměli snadný život a museli snášet řadu již výše zmíněných omezení. Hraničním pásmem ovšem trpěl také celý Jáchymovský region. Proto se již od začátku jeho zavedení množili stížnosti občanů, ale i funkcionářů lidové správy a s nimi přicházely i různé návrhy na omezení či úplné zrušení hraničního pásma. Tyto snahy získaly na intenzitě v druhé polovině 50. let. Přispěly k tomu jednak vnitropolitické okolnosti, které nastaly po Stalinově smrti v roce 1953 se zmírňováním mezinárodního napětí a jednak k tomu pomohlo i postupné utlumování těžby uranu, kdy se zdejší zásoby začaly vyčerpávat, těžba se přesouvala na Příbramsko a celkově poklesl zájem o jáchymovský uran. Ale hlavně to byly velké hospodářské potíže a celkový kulturní a společenský úpadek života na Jáchymovsku. Značně problematickým a také velmi kritizovaným bodem byla skutečnost, že hraniční pásmo zasáhlo také do provozu zdejších jáchymovských lázní. Protože i pro pobyt pacientů těchto lázní se museli vydávat povolenky a léčení se zde povolovalo pouze, zase cituji, spolehlivým dělnickým kádrům. Přičemž jejich pobyt po městské Jáchymově byl vymezen na lázeňský areál a jeho bezprostřední okolí. Do Jáchymova tak přestali v 50. letech jezdit nejen turisté, ale i lázeňští hosté. 23. dubna 1956 projednala Rada místního národního výboru v Jáchymově otázku další existence hraničního pásma v obci a radní se tehdy usnesli udělat všechno proto, aby Jáchymov byl co nejdříve z tohoto režimu vyjmut a mohl zase fungovat jako v uvozovkách normální město. V této souvislosti vypracovali zástupci Národního výboru také žádost o výjmutí obce z hraničního pásma a zrušení režimu uzavřeného území, kterou o dva dny později, 25. dubna, odeslali ministerstvu vnitra. O zrušení uzavřených území Jáchymov a Horní Slatkov pak bylo rozhodnuto výnosem ministerstva vnitra 27. srpna 1956 s platností od 15. října téhož roku. Nicméně ne všichni se radovali. Část Jáchymovska zůstala ještě i poté v hraničním pásmu. Zatímco město Jáchymov bylo z hraničního pásma výjimuto, platilo toto opatření i nadále pro některé jeho místní části, například pro osady Mariánská, Zálesí nebo Vršek, kde se museli lidé i nadále pohybovat nebo sem vstupovat pouze s příslušným povolením. To znamenalo, když chtěl nějaký občan Jáchymova navštívit svého kamaráda v Zálesí, tak pořád potřeboval tu propusku do hraničního pásma. K definitivnímu vynětí všech pohraničních obcí a osad na Jáchymovsku z režimu hraničního pásma došlo až v roce 1964 s vyhlášením nového hraničního statutu, který sloučil hraniční pásmo se zakázaným pásmem a posunul je definitivně mimo veškeré obydlené oblasti. Tolik tedy ve stručnosti k historii hraničního pásma, podrobněji pak v tom tištěném příspěvku, máte-li nějaké dotazy a bude-li to mít silách rád zodpovědět. Děkuji vám za pozornost. Hraničním pásmu a vlastně ukázal ten život v Jáchymově trošku z jiné strany, ne v táborech, ale to, co se odehrávalo v ně. Já ještě předtím, než otevřu prostor pro diskuzi, bych chtěla upozornit, že je otevřená již výstava s názvem Obraz Jáchymova v literatuře. A určitě si myslím, že stojí za to jít navštívit. A nyní tedy, pokud máte nějaké dotazy, tak se prosím ptejte. Prosím. Já to vím postupně. Pan Váčo, tak vy jste zmínil inženýra Bohuslava Hegenera, no? To bych chtěl trochu možná rozvíst, jo? Protože to byl druhý jáchymovský poválečný ředitel, který byl odsouzen na doživotní ve vykonstruovaném procesu, a který byl způsobený tak, že on za protektorátní vlády byl v podstatě spolupracoval s horním radou Karlem von Hilsenem z Německa, který byl odpovědný protektorátní vládě za hornictví. Po válce doktor Hilsen odjel do Německa a on s ním
dále komunikoval dopisy, kde mu popisoval stav. Stav šaté bratrství, verné a svolnost. Na základě těchto údajů STB pak uznala, že on se dopustil vyzvědavství, protože cizí moci a tyto údaje všechny sděloval. Takže to bylo inženýr Hegner. Pak jste tam zmínil Františka Záhrobského a ten byl také bohužel odsouzen v protistátním klinickém centru s příslušníky Sboru vězenské stráže Ostrov. To jako by bylo možná taky hodný zmínit. Jinak nemám další poznámky k tomu. De facto, jak se omlouvám, ale tu dosah toho příspěvku nehodně tyto věci, oni ti příslušníci vlastně ve stejný den, kdy bylo zrušeno střežení těch kolanových táborů těmi příslušníky SVS Ostrov, tak ve stejný den byla ta skupina těch příslušníků, těch vedoucích funkcionálů, dá se říct si tohle, toho SVS, co se týká těch kolanových dolů, tak byly zatčeni. A celá skupina velká okolo těch vedoucích, kteří to měla starosti, tak byla zatčena a prostě potom odsouzena. Pan Siloš, tam, jako jste zmínil, na poručíka Hromádka, jako prvního velitele toho útvaru Jeřáb, tam je u něj zajímavé možná to, že on v roce 68 se pomýlil, byl na špatné straně barikády, následně byl člen Charty 77 a v roce 1990 byl v Sakrově ministerstvu vnitra, náměstkem ministra vnitra a žádal neúspěšně o rehabilitaci svého procesu a v roce 1996 zemřel. A jedna věc, která mi tam chybí v tom našem příspěvku, je podplukovník Lejze, který byl tady hlavní vyšetřovatel STB v Jáchymově a člen bicího komanda, který tady mlátil a mučil právě ty vedoucí představitele uranových dolů. To myslím, že by bylo vhodné zmínit. K vašemu příspěvku pan Kovařík, tam bych jenom doplnil, že kromě té další činnosti, která byla sledována tady, v tom hraničním pásmu byl také sběr minerálů. To je další důležitá věc, protože tady sběr minerálů v uranových dolech, to byla těžká sabotáž a velezrada, za kterou hrozil i trest smrti. Takže ty příslušníci těch, i ty civilní zaměstnanci se obávali sbírat jakékoliv radioaktivní minerály. Takže jedna moje taková vzpomínka na zemřelého doktora Majera z Národního technického muzea, který mi kdysi sdělil, to byl vedoucí hornického oddělení, že v roce 56 marně žádal tady společně s ředitelem Národního muzea, aby tehdejší inženýr Schindler, generální ředitel Jáchymovských dolů, zvaný Uslin Tani Bernardín, tak aby jim povolil sběr aktivního materiálu a radioaktivních vzorků z Jáchymovských dolů a teprve na třetí žádost jim to výjimečně povolil. Takže je to taková poznámka. Děkuji. Tak děkuji za poznámky, nevím, jestli chcete reagovat. Pravděpodobně ne, tady byl druhý dotaz. Krátkou připomínku možná k mému dotazu k problematice vlastně střežení těch táborů. Prvé tedy pro zájemce mi napadla ještě jedna věc, která zpravidla uniká pozornosti. První kontingent zájemců, kteří vlastně do Jáchymova přibyli, byla skupina, a teď si nepamatuju, jestli byl 200 nebo 400, myslím spíš 200. 200. A to byli zajatci, kteří nepřišli ze zajateckých táborů sovětských v Rusku a v Polsku. Já jsem to říkal. Já jsem to nebyl, začal si těho mluvám. Mě nebyl. To Ruska přijeli už měsíc později a vlastně oni nejdřív byli ubytováni na Vikmajově, tuším, že jo, a první jejich práce byla, že tam se postavili, že jo. A moje otázka je, v podstatě to byli zajatci v jurisdikci, ale československé armády, aspoň jak mě to vyplývá z těch pramenů, jak to vlastně s těmi zajatci v uvozovkách československými tady bylo, jakým způsobem vlastně v 45. roce člověk upadl do zajetí československé armády a zůstal v něm, jestli tam byla nějaká dohoda v jurisdikci mezi rudou armádou a naší armádou. Na to jsem nikde ještě nenašel vlastně odpověď, tak... Mám to, že nezeš ani dneska teda, ale... ještě jenom drobná poznámka, že jsem kdysi viděl nějaký dokument, že tady byl hrozný problém ze začátku s tím zajištěním, že až na nějakou několikátou žádost dostali prostě nějaké malé cherky, tady ty výrobní strážní, a do té doby v podstatě byli velmi chavě vyzbrojení a z toho vyplývalo taky v tom velké množství těch útěků. Co se týče těch zajatců, tak i vlastně ty první přijeli z zajateckého tábora od Prahy, přijeli z Modřánu. Modřán myslím, že byli ty, že se dostali, ale jak to bylo s jurisdikcí, prostě odešlo, myslím,
se týče té formy, té stále tábor, kdy Československo se kterou se přiznám, že opravdu nikde z takového naše odmínky, takže nevím, jestli někdo z přítomných ještě další je schopný doplnit, obávám se, že nikoliv, ale ta přítomnost je třeba tu výzbroj a výstroj, tak ty poměrně časté, zhruba počátku těch 50. let, prostě oni neměli nejenom vlastně výzbroj, ale ani automobily, neměli dopravní prostředky, jenom kvalitárně motocykl a to, že nějaký starý odbytý a i když pokud měli, tak to byly různé typy, právě nejenom ty vybrání, ale těch dalších potřeb. Takže ta vybavenost byla poměrně chabá, ale výzba v těch začátky 50. let to výrazně zlepšila, jak jsem tam ukazoval, tak už ta výzbroj prostě měla lehké kilometry, taky těžké kilometry, minomety, takže opravdu jako byly připraveny na všechno. Potom vlastně ten referát Jevušisí Voše, tak tam mám a vlastně asi to bylo, asi by to býval měl Libor Svoboda nějak podchycený nebo to, co se, jestli se něco ví dneska bližšího už vlastně k poměru těch prvních tady zpravodajců STB ještě vlastně před rokem 48 nebo v roce 48, jaká byla ta jejich vlastně role v poměru, řekněme, mezi Jáchymovskými doly, NKVD nebo Rusy obecně a vlastně našimi strukturami, řekněme, politickými. Narážím tady na tu postavu vlastně velitele STB Eduarda Kociána, což byl podle všech znalostí vlastně Rejcimův člověk. No. A on vlastně ten, jestli jsem to dobře pochopil, jako z těch pár materiálů, co jsem měl v ruce, tak ten velitel STB byl vlastně zároveň podnikovým bezpečnostním referentem Jáchymovských dolů. Na panu, pro koho vlastně dělal, jako jestli víc pro ty Rusy nebo pro naši politickou elitu, tak to jenom... Vyznám se, že jsou to otázku nevím, ale v podstatě... Asi je to na nohu. V podstatě zřejmě Libor se tomu určitě více věnoval. Tam v podstatě bylo jen ta ruská úroveň na té bezpečnosti, aký byl tam ten vzťah, a je po roku 49, tak v podstatě se nevyvíjeli. Teď si neuvědomuji, David, jestli jsi zmínil vlastně ten projekt Přesunu lázní, no, který si probíral. Já jsem fakt tady těch prvních 5 minut nebyl, no, takže no, děkuju. A mu vás zazdržím. Další otázku nebo připomínku má pan Bingl. Jenom takovou perličku zajímavou z té Ostravy, teda pracovišť. Si vzpomínám, že jsme šli ze šachty Eduard, jsme odcházeli ze směny, ale teď už nevím přesně, jestli to bylo zraní nebo odpolní, svázání v tom takzvaném ruském autobusu, že jo, prošli jsme branou směrem k táboru Nikolaj a těsně, když jsme vypochodovali, tak jsme slyšeli hlas ze strážní věže, utíká vám tam vězeň. Bylo to tak, že on byl na kraji, už byl na to připraven, toho provazu, tak pod lesa skočil doleva, do toho lesíka, no a utíkal. No, Našiš teda následoval po velčelem za, což bylo v tom ruském autobusu dosti obtížné. No a napochodovali jsme zpátky, zase na závod, no a tam nás počítali, no a jeden skutečně scházel. Takže přijeli potom ta Ostrava v auty, že jo, se psi a okamžitě se dali za tímto utěkářem, se ho stopovali. No a my potom následně teda zase zpátky čelem za to pochodovali se na tábor Nikolaj. Skončilo to, že jak jsem slyšel z dosleku, že ho potom kdesi, myslím na nádraží nebo restauraci, že ho potom jaksi jeden příslušník, který normálně strážil to nádrží nebo restauraci, to už přesně nevím. Takže tak nějak mu byl podezřelý, takže ho zajistil, no a poznal je v něm, to utěká, že byl to student vysokoškolák, jmenuji jsem zapomněl, nespomněl. Už to běhá nádrž. Dobrý, tak je to všechno asi, jde o straze. Děkuji za připomínku, někdo další otázku připomínku? Tak pan. Já otázku nemám, já mám jen takový příběh, aby se uvolnila trošku atmosféra. Taky jsem byl svěc jako František na Nikolaji a zažili jsme tam takovou jednu věc. Jako vězňové jsme měli velmi rádi
vázeň Rujarda Kipringa, když went. Já vám tady přečtu kousek tý básně a pak řeknu, o co se jedná. Když bezhlavost svým okem klidně měříš, ať tupen sám nejsi bezhlavý. Když podezřívám pevně v sebe měříš, však nevidíš svý stupnou bezpráví. Když čekat znáš, bez bačeka dveze mnohy, se obelhávám, neupadat vleš. Když nenáviděn sám si beze zloby, slovcnosti na taku však nebereš. Když umíš snít a nepodlehnout snění, když hloubat znáš a dovedeš přezřít, když proti triumfu i ponížení, jak proti svůdcům společným si kryt, když nezoufáš, nech pravdivá tvá slova plstí výdálky jsou ušlapána v kál, když hroutí se tvá stavba a ty jako dělník lopotíš se dál, když spočítat znáš hromadu svých zisků a nejediný bod vše riskovat, zas po prohře zvracet východisku a nezavniknout nad hořem svých strát. Když přinutí znáš srdce své i čivy, ty s tebou vytrvali nejvěrněji, ať tep a pohybí, pohyb uniká ti živý a jen tvá vůle káže vytrvej. Když nehusne seš přílišnou i tvrdost, když svůj si všem nech druhem si se stal, když zbrat se zdavem uchováš si hrdost a nespišníš být mluvil s tebou král, když řekneš svými vteřinami všemi, mě čase, jaký závodník byl služ, pak pán, pak vítěz naší nejší zemi, a co víc, pak syn můj, si muž. To je báseň, kterou jsme milovali a kterou jsme znali i z paměti tenkrát. Ale teďko, o co se jedná? My jsme jednou, to bylo to odpoledne po ranní směně, tak plachaři přišli na chodbu v tom lágru, kde jsme byli ubytovaní a prováděli filcu. Čili všichni jsme museli z té místnosti vstoupit na chodbu, tam nemuseli čekat. Samozřejmě ti šli dovnitř, tam všichni rozházeli, chodili tam na zem pořád něco, hledali, prostě aby mohli někoho potrestat. A tak teď najednou tam přijde jeden bachař, který vystoupil ty simry a tuto písničku, tuhle tu báseň, kterou já tady mám, tak jsme měli napsanou tušku, měl to tam napsaný tušku jeden spoluvězeň. Ten bachař s ním přijde takhle a teď povídá najednou, kde pak je ten Kipling? A my jsme koukali a za mnou Jožka Kiska, který tam stál, povídá, on je na šichtě. Tak jsme se začali chytat, ale nejhorší to bylo, když se vrátili potom naši spoluvězní z odpolední směny, to už bylo asi 11 hodin v noci, ještě díl kolem půlnoci a přišli samozřejmě ruským autobusem na lágr a teď se nám najednou ozvalo v táborovém rozhlase. Odsouzený Kipling, ať se i hned postaví na bránu. My jsme se mohli uplátit smíchy, chytali jsme se tenkrát až do rána. Tak se nezlobte, že jsme všichni obdrželi. Děkujeme za hostinnou historku a pokud nejsou další dotazy, tak bych chtěla jenom říci, že obět je v prostorách radnice města Jáchymov. Ti, kteří neví, kde to je, tak se sejdeme všichni dolů v prostoru, kde je obyčejně se koná coffee break. Ti, kteří trefí sami, tak můžou dojít. Máme ještě jedna ruka. Já bych rád využil té příležitosti, že se přesuneme do budovy radnice. Já bych vás rád po obědě
pozval k vašemu kolu příběhů, které bylo představeno v příležitosti 500. výročí založení města. Pár místních patriotů jsme nás tady dali dohromady a sepsali jsme takovou literární formou příběhy lidí, kteří zde v Jáchymově zanechali svoji stopu. Takže najdete tam příběhy těch velkých jáchymovských osobností, jako byl třeba Gelasius Agricola nebo Johannes Mathesius, ale najdete tam i příběhy v úzovkách těch méně slavných lidí, kteří prošli tady Jáchymovem, a za všechny můžu třeba připomenout příběh tady pana Mandrholce. Takže jste srdečně zváni všichni ke kolu příběhů, až se naobědváte, tak je to v té místnosti vedle. Děkuju. Thank you.